Takže. Že to všechno jede. No, víc jsem trošku popojený, popojený, ne, ale spíš nastavil jsem nám texturu tady na spodní tu, ten svetr, nebo co to bude. Já jsem jen v tom Blenderu. Ze včerejška. Svetr je vlastně importovaný z toho ZBrush. S tím, že to má udělanou jednoduchou úřelapu. Tohle taky vlastně si se to hype, docela hypoli, ale je to vlastně taky to unwrapler s podobnou densitou, aby to vypadalo. Když tam třeba dám jiný materiál té látky, tak je to použitý normálně ten Wave 01 ze ZBrushe. S tím, že trošičku jedeme do bump materiálu, by to bylo jak kdyby trochu jak kdyby plastické. Tohle to by bylo úplně placaté, ale díky tomuhle se to trošičku to s tím udělá plasticita a dalo by se asi teoreticky ještě třeba, nevím, ten doraf dát nějaký mix toho, aby se to aby to byl třeba shadow v tom. Tady teďka tady vidíte, že se to leskne. Tady a v tableu vlastně shadows, to černé. Kdybych to potom tady je colorampa, tak bych tam to mohl stáhnout trošičku vektor coloramp. Kde to je? Tak, aby se to stáhnout trošičku, aby buď to bylo úplně víc speka, nebo vůbec. Ale spíš to tam nebude, protože ten taraf nezvy úplně to moc hrubé. Tam je lepší potom něco. Zkusit něco jiného tam potom. Já jsem to. Když se byl na ten materiál, tak jediné, co na tom, tak je tam přidaný na té hlavě. Je tam vlastně ten noise texture, to dělá úplně malé takové, když to dám třeba 100, tam budou vidět ty takovéhle body. No, teďka je potřeba udělat to, že ZBrush je ideální, nebo jako ideální, tady to asi Substance Paint všechno, ale já vlastně si vezmu ten základ, co mám. A je potřeba namalovat texturu, která bude určovat, jak se to bude lesknout. Aspoň jednu. To je ten obrázek, co jsem stál kozal včera, než jsme skončili. Tady vlastně diffuse něco takového, ale to pro člověka ohledá o to, že oni to mají rozdělené ještě na mid-subsurface a deep. Mně stačí jenom tady třeba tahle ten spek, aby to trošku se byl variabilní ten obličej, to znamená, že nejjednodušší způsob je že si dám ten dva dupliku tu hlavu. Protože ona má UV mapu všechno, já duplikuju. Mohl bych to dělat s layers, ale já to udělám dnes tady s tím. Normálně to vezmu tak, jak to je. Dám tu toho HSubdiv, teď můžu třeba použít na ty rty, vlastně, abych to vybarvil, tak ono se to bude lesknout, co bude bílé, se bude lesknout víc, co bude černé, co bude... Některé ty rendry to mají naopak, tak pak se to dá když tak invertovat. Záleží, jak to funguje. Dá se to. Blender. Vlastně. A
Tam je vlastne i ten třeba přímo glossy materiál z toho. Jestli to bude vidět. Tady je vlastně vysvětlení třeba toho glossy materiálu, že ten je vlastně na nastavení barvy a toho. Dřív se to míchalo s tím v tom Blenderu, to bylo tak, že dřív nebyl takovýhle velký note, který je kopírovaný, mám pocit z toho z Rendermana nebo z toho. Tady je vlastně obsažené všechno, dřív se to muselo míchat pomocí takovýhle nodů všechno dohromady, aby to vypadalo stejně, protože ten node nebyl. Taky to pár let trvalo. No, takže já potřebuji docílit toho, abych měl třeba ty lips vlastně bílé a zbytek černý, takže já to udělám tak, že použiju masking, který a by polypaint. A nastavím vlastně, vyberu by color, polypaint a teďka vyberu na jedno tyrty, jelikož je to jedna barva, jak kdyby skoro všechno. To můžu normálně takhle zamaskovat. OK. Tím, že to mám nový subtool, můžu dát třeba headspec. Takového. A dám úplně černou, ne třeba mírně šedou. Si s tím můžu potom pohrát právě, že to dám RGB. Materiál teda ještě ne, ten je jedno, dám fill object. Teďka invert, dám třeba bílou, fill objects, to nikdy něco takového, ale je potřeba tam udělat smooth přechody, takže třeba standard brush nebo nějaký smooth. Když se dělá smooth, tak je dobré ještě vypnout tohle Z a pak to dělá smooth jenom textury, nedělá to smooth model. Což je důležité a to si člověk nezničil třeba geometrii někdy. No víme tomu, že standard brush, tady možná nějaký třeba tu alfu. No a vyberu tady tu černou a teďka můžu takhle trošku random. S tím, že ty okraje teďka jsou strašně ostré, ale tam by byl přechod nějaký. Trošku. Kdybych tam chtěl, nevím, to ještě vrátím, kdybych ten přechod chtěl, aby byl trošku méně ostrý, tak se dá udělat to, že tak jak ta maska je, tak se dáme kliknout a normálně párkrát ono se tak kdyby blurne ta maska. Podívám se, jak to potom bude vypadat třeba v tom Blenderu, to bude vždycky jenom rychlý, kdyby exportnu to. Protože tam ty values jsou třeba v různých renderech trochu jiné. Vypadá to trošku jinak. A kdyby to užívám něco takového. A tady mám texturu, texture map. A dám tady vlastně new texture map from polypaint. A dám clone, texture, export a dám tam headspec, save. No, nechci to JPEG, že ne. A to chci radši. Co jiné. Ten JPEG se vždycky nastaví na ořezávání různé. To nechci. Tak. Když si dám ten render, tak tady. Tady potřebuji nová textura, možná duplikovat tu samou, s tím, že když tady kliknu záložku, když kliknu záložku, tak se otevře. Dám open, teďka to dám toto spec. Když to třeba překalkuluje, chvilku to bude trvat. No a teďka je to starý, protože ono to, no a ta textura je přetočená naopak.
Jonathan. Zajímavé. Zkusím dát ještě invert. A můžu to zkontrolovat, takže vezmu ten note a dám ho nové do base color. To mi to ukáže vlastně, kde to je. Je to naopak. Nechápu, protože jsem to tam došlo asi k otočení při tom exportu. Přitom... Jo, mě to potřeba flipnout takhle. Teď. Se ta předtím se sama normálně vyrovnala. To je zajímavé. Je tady mám taky vlastně dvakrát. Nevadí, co neděje. Tohle vrátím zpátky. Tak a teďka vidíš, že třeba ty... Ta invert teďka můžu dát mute. Tím se M-ko a dojde k tomu, že se třeba ty lesknou už ty víc než třeba tohle. Celé, když bych dal unmute, to je M-ko vždycky, tak se to přehodí. A vidíte, třeba když se to leskne, tak to vypadá celkem dobře. Ale záleží, jak to vypadá po tom renderu. No a teďka mi vlastně na mute. Dobré, dobré. Odstraním ten. Tam je nějak, myslím, Ctrl X nebo ne. Nějaký, jo, Ctrl X se odstraní, ať by se ten přerušila ta lajna. No, tak je teďka ještě možnost na to pracovat dál s tím, že můžu právě ovlivňovat jenom ty, ale třeba tam čelo a tak. Oni jsou různé části těla, se jinak potí. Většinou se třeba leskne i nos, tak já to budu dělat pomocí toho tady alfa a spray. No to bude vytvářet takový celkem v pohodě. Když vyberu bílou, trošku víc. Nevidíte, jak je to. Jo. Pokud to ne, pokud se neděje, že se na to kreslí, tak tam je problém v tom, že když tady vypnu i to, ten štětec, tak se nic neděje a to je kvůli tomu, že ten ZBrush teďka nenačítá tomu, ten můj polypaint, ale tu texturu, kterou jsem tam vygeneroval tady v texture map. A když ona je on, tak se bere ta textura. V okamžiku, kdy dám off, tak je to ten materiál, možná to na tom teďka pracovat. Ale potřeba by to prostě off. Radši intenzita, to RGB benty zničí. To různě tak. A vidět, jak je to tady. Nemusím to. Čím víc udělám pro to. Ten. A ty může být třeba méně ještě, takže může to třeba trošku černou, ať to zredukuju. Třeba na těch okrajích trochu víc. A to je problém, že ten
No, teď jak to sprayuje, jak to dělá ten spray, tak to dělá mix mezi těma rybičíma dvouma barvama. Takže to právě kreslí a zviditelně to. By to bylo pořádně, tak by musela být tady ta druhá černá. Aby to nedělalo. V podstatě dá se to i. Tady ty uši trošku se lesknou. No, to můžu zase zkusit. Dám from body paint, vznikne nová textura. Teď dám zase klon. A je teda potřeba, aby se obrátila. Ale flip. A export. Přepíšu. Nevím teď, jak to s tím Blenderem, jestli to nějak aktualizuje automaticky, ale možná, kdybych to uložil, otevřel znovu. Tak to je potřeba, když to má nastavené světla, tak je potřeba, aby tam ty světla viděno. Zase můžu zkusit tu hlavu. Samotnou. No, ten bra. A poslední tam bude ten, třeba ten. Tam totiž je několik možností. Ten, tam je scattering vlastně, tady tohle. Můžu nakreslit. To je něco jak prokrvení toho obličeje. A druhá věc je, že se to ten subsurface se dá kdyby určit množství toho, jak bude ten subsurface je vlastně na to dobrý článek. To když si vidí, já jestli už teď to najdu, ale dřív to bylo na tom svého PB a materiál PDF-ko. To vydali Quixel a Algorithmic, nebo jak ti, co dělají Substance. Oni vydají takový guide dvoudílný na tvorbu vlastně materiálu. Tady je vysvětlené všechno, i kdyby v těch základech, proč se co děje. A jak to funguje. Důležité jsou tady prostě některé ty detaily ohledně třeba toho microsurface, že to je že to způsobuje ty odrazy. Tady je rozdíl mezi tím, tady vidět třeba mezi Blender a GTX, to taky má Blender nastavitelné. Pak je tady ten EOR, to je Fresnel, nebo oni tomu říkají každý jinak trochu. Ten je potřeba znát na vlastnosti různých materiálů, když se dělají. Protože každý ten má jinačí odlesk. Zase se na to dá udělat Google. A mělo by to být někde. Buď by to měl být web, anebo by to měl být. Tedy a Refraction, to by měl být. Právě nevím, kde to je. Ne, to je vysvětlení, ale někde je přehled základních materiálů. Ale jo, to nebude festival, ale tam bude IOR, tam bude napsané.
To je vlastně index of refraction, to je zase odraz toho. A to taky není ono, je. Jo, je tady vlastně seznam třeba i kůže. By tady mohla být pod skin. A to by měla mít. To by měla být tady taky. Protože má taky určitý ten. Tak není. Škoda. Ale tak jako někdy to tam bývá, že někdo má tak jak odhad zhruba, kolik to je. To je právě ten rozdíl, který dělá třeba v tom materiálu. Jestli je to voda, led, diamant. Dává se to vždycky do toho materiálu. Tady je subsurface JOR a pak je tady JOR někde. Ještě na malýho materiálu. A já potřebuju... Tady je JOR. Já potřebuju udělat to. Že jsem chtěl vlastně ještě říct, teda jako, že tam je ten subsurface. A ten právě může buď se udělat to, že i kdyby celé to uniformně, kdyby třeba když je materiál svíčky nebo něčeho, že to bude celá ta hlava taková průsvitná. Ale většinou se to dělalo tak, že, nebo dělá, že třeba ten subsurface je víc třeba na uších a na nosu, protože to jsou věci, které kdyby vyčnívají. A jsou v podstatě víc náchylné na tu průhlednost toho, tak se udělá to, že si udělám nový ten. Smíjám masku. Vyplním to černou. Zajímavé, tam se smíchala ještě ta. Takže tam je tohle vidět tak. Tady je potřeba dát intenzitu 100, ať se to teda přemaže úplně. Tak, teď je trošku bílou. No, dejme tomu, že ten... Ale bude jako bude prosvědnit třeba ten nos. S tím, že to bude třeba smoothnout. Bude to třeba na tom, na nižším subdiff, je to. A tady to vlastně bude průhledné, protože tady to ty uši jsou tenké, takže ono se to, tohle se třeba dá jako vizuálně zkontrolovat v tom Substance Paintu, protože tam to jde nastavit, že se to dá kreslit už přímo v tom náhledu. Zajímavé, že to strašně málo píše. To je to určitě nežádoucí, že ten... Tam už pod tím lepka, ale ty věci, že to určitě prosvítne nebo ne. No ty zase stejný proces, tam je to texture map a from polypaint. Zase vznikne další, než dám klon. Texture flip, export.
Non se non tenete novità. Però tady má sklo, můžeme připojit do toho. Tady je buď kolor, to by ovlivnilo, kdyby tu štrám sem, tak by to prostě ta subsurf barva by byla, to by v renderu bylo vidět. Je tam potřeba teda množství toho subsurface. Dejme tomu, že teď už to začíná vidět. Takové prou, jako je jak... Nevím, jak to popsat, volumetric jsou takové, nebo ty... To stane takovým poloprůhledným, když tam dám ten... Tak je vidět, jak normálně ta barva rozsvítá tím. No, a já potřebuji ne dodat to do subsurface z toho, ale normálně. Když to potřeba do... A tady si můžu potom nakreslit tu baru, kterou budu potřebovat. A tady by to mělo být, tady by to mělo být jinak, protože tady by mělo být. Mělo být do toho modrého, že to určuje ten radius. No, tady vidíš, že to. Až bych tam dal. Musím přijat spotlight. Tady podat. Nevidí, že to prosvítá, ale... Ale prosvítá to bílou barvou, který je potřeba potom dát na klasicitu. Jsem si jak to má být poskládané, protože jsem to dlouho neskládal. Takže se na to mrknem. Ale když si dávno se to obcházelo tak, že tady anglicky. Tady je vlastně podrobný ten návod. Problém je v tom, že záleží, jaký se, jak nový ten v podstatě tutoriál nebo ten, to video to je, protože každé to, ten vývoj toho Blenderu je tak rychle, nebo rychle, jako mění se to, že to, co je třeba z roku 2020, už je zase jiné. I pokud nemá to ten Blender ani moc, jako dobře třeba rozepsané, což je blbé, no. Tady vidí, jak to vlastně funguje ten. Tady bude rozepsané na tohle třeba náhled úplně na starý ten. Možná se to nezměnilo. Tady vlastně je nastavení jednotek. Právě blbé, že to je tady v tom rádiusu. Tady tohle je nastavení rádiusu a to je věc, která se
která se týká toho, že zajímavé, to je tam furt. To by mělo už být, když jsem to odpojil. Jo. Ono to vždycky generuje jako z toho, z té mapy, no. Vážně, teďka tomu trošku jako nerozumím vůbec, protože to je bílé. Teda vůbec. Tady je problém, že to ono to, tady ta věc vlastně nastavuje odlenění redočí vysvětlené. Tady tyhle věci jsou red, green, blue radius. To znamená, že se dá nastavit tady, když převládne jedna barva, tak se dá nastavit třeba prostě červená nebo právě k tomu by měl ten do toho radiusu bylo lepší, kdyby tam byla kolora. S tím, že ten radius by tady měl být teda nula. Pak by to mělo fungovat i ta barva. Jo. Dobré. Takže radius si dám 0 a tady si nakreslím tu červenou, si nakreslím normálně. Dobré. Když to vezmu, tak by mělo být vidět normálně ten nos, že bude průhledný, pokud tam podle toho, jak velký nastavím, podle toho, jak velký nastaví se tady ten surface radius. Propust, jo. To je propust. A tak se podíváme teda, jak to tady funguje. Jo, ten tam je, ten je ten, no to už je pěkně staré, ale ten, to je ještě z Blenderu 2.4. A to dělal ten Ben Simmons. On jako, nevím, co vlastně teďka dělal, ale on tam, on to vlastně už v tom tady míchal vlastně materiál ještě předtím, než se toto. Problém je v tom, že tenkrát, nebo jako ten Blender, prostě byl pomalý, no. Prostě pomalý a ty rendery trvaly dlouho. Tady já, tyjo, nevím. Proč? Se tady je identifikované těma barvama. Co se tam má strčit za ten za druh vlastně barevná, jak kdyby kolor. Tady bych mohl teoreticky píchnout tu masku. Maska tam je, ty vole. Je vidíš, že to ovlivňuje. Úplně.
tak to prej normálně. Jo, ale normálně se tam dá dát koloramp tady. RGB křivka, kterou to může ještě trošku poladit. Křivka slouží k tomu, že vlastně můžu takhle prostředek stáhnout, ještě k tude stáhnout do každé. Zvlášť v tom případě to znamená, že se... Dobře, tam to je rádio znovu všude. No, to prostě nereaguje na to. Ako jino. By měl být spíš tady. No, se mi nelíbí vůbec. Dobré, tak já to nechám to, to odpojím a dám si, udělám si ještě ten poslední texturu, a pak to uvidím, jestli to bude nějak vidět to obejít. Já si to duplikuju, no tohle bude normálně. Já se bude malo věc takové vlastně. To bude červená. S variantama červené, s tím, jak se to prokryvuje třeba. Důležité teda by bylo vyplé to a do červenou. Neuvěřitelné, jak to. Tady třeba vidět, tam byl nějaký jiný materiál, to udělalo. Já vždycky budu takový klíč, kdyby, takže tam ten při renderu a je. To ZBrush není prostě dokonalý, ale za dva dny by měl být nějaký ten nový meeting s Maxonem, bude prezentovat tam nějaké nové věci, takže pravděpodobně bude napojení, aby motivovali lidi k nákupení nové verze ZBrushy, tak tam bude určitě plugin pro Redshift. Nebo něco takové. Teď, kdybych to chtěl, trošku dám tady alfa je to. Tak. Oranžovou nějakou. Nebo třeba drák. To je takové zvláštní, je to hodně. Ani takové lagující, nekreslící. Chce mi to. Tak je potřeba tam. Tak to vůbec nerozumím. Někdy bývá rozhasený ten kdyby ten brush, tak dám reset brush. Pěkná. K tomu hodně nerozumím. Necháme tak. No a nic takového třeba, ale asi bude pěknější, když tam bude alfa. Tady to s tím sprejem. To udělá víc takové.
A to práve môže byť tá je tá textúra, ktorá môže práve byť žltá niekde. Třeba dole tady na čele, tam potom trochu víc modrá. No prostě tak, aby tam byly nějaké varianty barev. Chicks budou určitě červené. Stejně tak ten. No uši. Uši mají taky docela to. Tak, nechám to takhle. Tak, zkusím to. Texture, potom polypaint. No. A zase flip. Export o ten PNG. Tady vidět. Tahle barva by to měla ovlivňovat, kolik. Mi řekněte. Si pořád rozhoduje tady ten rádius. Znamená, že ta vis musí sem. A jo, teďka to úplně brutálně prosvitne s tím, že teďka tam použiju tu kolorampu. RGB křivku. Když to takhle stáhnu dolů, tak to sníží ten. To je drsné fakt, to je. Protože je to black and white, tak tam dám kolorám, protože na to zkusím invertnout, protože to je. Teďka je to prostě méně prosvětné, ty uši. No, to bude potřeba ještě pořešit. Tady ten subsurface prostě. To nastavení toho. Přitom tomto barva není úplně jak úplně drastická. No si jo, prostě je to moc. Dobře. Vybereme černou, dám tam intenzitu 5%.
Mi puedo tener ese también de textura on, tocaram off. Jo, je off a teďka dám fill object. Je to já prostě úplně vždycky zmatky. Na tešku to takhle prostě sjedu. To není tolik. S tím, že bych teda mohl mírně šedou i dát třeba na ty oči. Proč ani ty části jsou taky průhledné vlastně. Co to nakreslí? Dobře, je to slabší prostě. Je to prostě moc. Přitom by to mělo jít stáhnout normálně jenom tu okolo rampu nebo něčím, ale vůbec se to nechce. Jestli je to furt vidět. Se pořešit. Nemrzí tady to. No to jako ten subsurface je dobrý, že to sice se prodlouží render, ale zase to vypadá potom trošku líp. No. By to mělo být víc potom na to. Tak je to prostě moc.
No, tady je pěkný ten. Je to teda blbý, že terén. Všimalo se to lesklo teďka, jak je tam přidali ten. Jo, tady bude to tam taky přidám, ať to, tam je vytvoření toho. Tady vidět. Já jsem na to přišel. Ty právě nebo třeba non-core. Jo. Teda FNES to asi udělal. Je mohlo být ten noise.
to úplně leskne, tak tam dá invert. Je vidět, jak se to teď se to leskne. Možná ještě moc. No, já jsem vlastně ještě chtěl zkusit jednu věc. Že ona má, že já make-up. No a teďka bych chtěl právě zkoušet. Takže ono normálně, i když se přidává ve Photoshopu něco přes Multiply, takže něco bílé, tak se vlastně nic nezmění a zbytek se přidává. Takže bych chtěl zkusit, když si vezmu tu hlavu, vezmu na dopiku. Tam to napisu, napíšu make-up. Tato se dají texture map, proto. Tak a když to vybavím úplně bílou. A dejme tomu, že by mělo, nevím jaké, make-up nějaký. To znamená, že by to bylo první nějaká černá tady. Tady dochází k nějakému stretchování, nevím, jestli tak je tam blbá ta. Víme to, že by tady bylo. Teďka to bude bílé, to se zamažu. Dobře. No, oni to mají, oni to kolem těch učí trošku. Dobře. Spoje to samé asi. A dejme tomu, že tahle by to bylo. Tak jestli když nám normálně multiply tomu mixéru, tak by byl schopný z toho udělat takovou Adamsovou rodinu. Tam se dá potom, oni se to... Ale to zkusím. A já tam ještě třeba tam dám nějakou hardcore třeba fialovou.
Práživě. Schválně to. Dám tomu ten make-up. No, teďka, když to vezmu. A zase materiál při vyhodě to. No, kdyby vzal normální barvu toho, té hlavy. Vzal tu texturu toho make-upu. A vzal ho a přidal ho přes multiply, tak jak je tady ten. Tak teoreticky by mělo vlastně tím, že ten bílý je nic. Takhle by to mělo být vidět. Jo. Dobré. Právě by mohl ovlivňovat to množství toho, té intenzity, kdybych to měl takhle zvlášť. A s tím subsurface, myslím, že ještě tady to nám trošku dotažené v tom. Konec. Zase, jak to nakreslí, tak je texture on, tak je potřeba texture off, aby to fungovalo. Stejně mi přijde, že to nějakým způsobem úplně zadrhává. Protože teď to dělá úplně něco jiného, než by to mělo. To ubírá normálně nějaký. Nakreslí, co má. Jako, co to je, ty? Věřitelné. Prezabagované. To je vlastně tohleto kolora, že? Ten. Ajajaj, co se to děje, co se to děje. Vlastně tady tohle, no, ten štětec, no, vlastně ho toho nastavené, jako i tady. Ale prostě to neřeší to, že ten prostě to nemaluje. Musí úplně vyplat to textu. Já to mělám. Trošku to rychlo teče. Co bychom tam ještě nadělali? Dobře, černou tady všude. Prostě emo. Tady třeba už bílou, to se odem. Blbé je, že to ten, prostě ten spray dělá na střídačku dvě barvy.
prostě to má tendenci pořád kreslit štíhlou barvu. No totiž zase nastavení stroke tam je, se nastaví randomizace toho rozptylu těch barev, tak nebo prd. No, teoreticky vlastně můžu ještě přidat, i kdybych chtěl, tak normálně vlastně ještě vrstvu toho make-upu, kdyby. Emo by bylo nějaké tmavé, že jo? Adam Small Family, tyjo. Tady blbě, že se hromadí ty textury, tak je to potom potřeba vymazat, protože no, to potom bude papat hodně. Řekl, že ta textura může být hodně veliká. Mám tu jako make-up 2. No dobře, tak ty teda ne, vypadá hůře, když to pijeme ve rendru. A to jsem nechtěl, jsem rozhodil špatný ten deploy. Dobře, tak ty rty téhle, jo. To bylo moc, to bylo moc. Potom, jestli dokud nezjistím na ten, co s tím subsurfacem, protože to fakt jako nefunguje úplně přesně podle mých představ. Jako subsurface color tam je, ale... Ten rádius, když se to vypne, tak to prostě nefluje vůbec. Teďka teda udělám ty vlasy. To je... Ty vlasy právě neskoušel, ale to by mělo být jako křivka. Ten vlastně křivka je Bezier curve, je věc, která prostě schovám. Vypadá nějak takhle, ten základ. A na to se dá právě udělat to, že se dá udělat, aby ta Bezier křivka byla deformovaná něčím, nebo nemusí to být ani ta Bezier, může to být jakákoliv ta další křivka, třeba na Bezier nebo ne? A teďka přidám Circle, ten bude deformovat tady tohle. To se nastaví tady v Properties Geometry Tape Object. Aby to fungovalo teďka. Znovu znamená někde jiný, jo, tady. Pomocí bevel tady pomocí toho. A pak by tam měl být i taper. Taper je vlastně to, že to stáhne
Zkusím podívat, jak to udělat. Co? Ale špatně, důležité mi vždycky správně vybraný ten, jak kdyby objekt. Tam se dá, když se dá profil, co já? Vůbec nic, dobře. A zase Google, že by. Tak, tady tutoriál na to, na ty vlasy. Já nemám nějak moc, jo. Mám paft, jo. Ten vás právě. Jo, co to je dobré, to se neměl dělat. Že když to dám v edit modu, tak asi to udělám offset, dobré. No teďka vlastně mění profil toho hlasu. A můžu právě udělat. Ono to bude ve finále větší výhodu než ve ZBrushi, protože ten bude větší, kdyby tam. To je blbé, že to nedělá, co jich potřeboval. Neskvělu, je to třeba skvělé. No, je to asi takový profil. Myslím, že tady se to mají třeba táhnout, nebo něco. Prostě udělat průřez vlasů na kartu. Pro problém je. No teda to mi nepřišel, jo. Paráda. No a ten taper se dělal, takže tady se scaleuje Alt S, no to bych nepřišel ani náhodou. No výhoda tady toho je ten, že takže se dá prostě, když se natáhají ty vlasy, tak se potom dá
Není třeba ten profil na všech těch vlasech najednou, když mají stejný ten. V podstatě se udělá to samé, co tam teď je. Dám ten center point. To už dám shift cursor to select a teďka v edit modu select to cursor. Jo, to se. Dobře. Se takhle nedá, protože se dostane. No a v tomto případě tady jako potom pracnější, se to musí to, ale výhodou je fakt to, že ve finále ten mesh se dá líp kontrolovat. Vypadají nějaké zajíčí uši, ale teda důležité ten ALTS, no, zavřít to, ať to ani vidět potom v tom renderu. Tady s tím se právě dobře proti ZBrushi dají udělat třeba ty, vím o tom, že bych chtěl zamotat ty vlasy nějak trošičku víc do nějakého zajímavějšího tvaru. Tady nad tím mám absolutní kontrolu. Tam zíbraš je to víc takové intuitivně. Každé má svoje. No tady vidíš třeba bych potřeboval to vzít a Rotate Z180 a mě otočit to, aby byl ten řez ven. Díky tomu, že můžu tady rozdělit ten kus na víc dílů, tak můžu udělat třeba vezmu tady tohle a dám subdivide. Vznikne další ta, můžu udělat třeba, když rozdělím ještě tohle jednou, tak můžu udělat kdyby trojvlas. Series trojvlas. Takže je zase subdivide. Subdivide. Zase něco takového třeba. Jo, už tohle. Jo, už tohle. Prošlo, editing, tak. A zase se dá udělat, a zase to bude vypadat trošku jinak. Rád bych se mohl podívat, jestli tam v případě, jo, v případě extruce, tak kdyby prodloužil, je dobré. No tady tohle. Prostě tohle to už to nepotřebuje. A u tady toho se dá nastavit taky ten materiál a ty vlasy. A potom třeba ty staré vlasy, jdeme to schovat a můžu třeba udělat nové úplně v začátku.
Jako má to fakt tady na ty kartonové vasy, to si myslím, že to je super věc tady, křivky. Tím, že se dá udělat těch stylů víc, tak třeba to může člověk střídat, nebo může... Ne, no, jsem dělal moc ostré asi ty. Moc nejby. Trošku víc placaté. Ale tak ostré. No a teďka jenom prostě vzít a duplicate a se udělat trošku jinačí. Ale už teda potřeba pomoc pomaličku to nespěchat, protože tady to už se to dá. Třeba jedna strana bude. A ještě by to mělo být Rotate, Alt R, nebo něco takového. Teda by mohl ještě vytáčet. To někde mělo být, no. Rotate je R, a pak by mělo být. Ještě by to mělo být Bend, Shift 2. Že úplně to ten alternativní rotate a to, jo, my se zážijte, jo, kdo by to řekl, že Ctrl T, no to někde v hlavě prostě, ještě to tam bylo, že se to dají takhle vytáčet. A tady potom v tom středu asi to bude potřeba nějak trošku zamaskováno. Jo, to bude to pěknější, no. Bez sporu. Se strašně líbí vlasy v tom, teďka chodí seriál na tom pro děcka, nějaká ta Alenka v říši líbu nebo něco takového. A mají tam hodně pěkně udělané vlasy některé ty postavy. Taková je socha, ne? Tak super. A třeba když bych chtěl, tak aby to nemělo takový záhul, tak můžu třeba 3D view podat i do toho menšího. A si to můžu takhle dát. To si bude svoje renderovat a tady asi můžu tady v tom si můžu modelovat ty vlasy. No, tyto to se mi nelíbí vůbec dobře, změna. Tak dám jednu medili 2000, takhle. No to asi mi líbí víc, tak dobře. I na té straně by to mělo být asi menší, protože ty. No, už a ty. Alt H, podívat se, jak tam třeba mám ty staré vlasy udělané. Můžu dát třeba takhle bokem. Z
Stejně tak mám to vlastně po animaci. Můžu zase třeba tady insert location, rotation třeba posunout jeden frame a to sem. Takhle. A už to bude fungovat. Se kousek. Ideálně, když to končí v tom stejném bodě, kde ten center point se potom může v object modu s tím pěkně zacházet. No a teď jde o to třeba, že kdybych chtěl ponytail nebo něco, tak taky se to dá, je to úplně. Tady spíš o to, aby to třeba nebyla tam ta intersection toho s tou hlavou, se to jako kopíruje, jako to, že to je jako na tom. No a když to vlastně člověk s tím dělá častěji, tak si může vytvořit třeba, tam jsou teďka Blender leta Material Library, tak se dá udělat ten. Jako je ta knihovna třeba těch vlasů, když to člověk může jeden, dva kliky a dát si to tam. No a teda, co je potřeba, tak si nastudovat nějaký účes, nebo jak by měla vypadat. Tam potřeba teda víc těch vrstev na sobě, no, je to. Vypadá dobře.
třeba stáhnout to, co po nebo jak třeba se mohl víc explorovat ještě v tom ZBrush 4 uložím a prostě udělám to, že ještě si poslouchám ten základní tvar těch vlasů, abych třeba zjistil, jaký bude. Dá se udělat to třeba, že to mix. Zadní část může být jeden velký ten. Zbytek může být tady tohle, že se to namíchá dohromady. Kdybych potřeboval, tak zase tady se dá udělat takhle a dát pravým subdivider, přidá se tam další vertex, no, v případě tohoto není to vertex, ale jako ten point. A co jsem si všiml, tak na ty her teda udělám, tam normálně udělám nový ten, nový shader a je tam, jsem viděl, tak oni tam používali, někde zahlídl gradient, když si dal ten gradient. Ty vlasy jsou totiž různě odstínované od, když dám kolorem, dám to do base color. Co si to teďka nejpadá, ale tam se dá, tam se bude dát pomocí si geometrie u nějakého tady toho je to, on to tam prosakuje. Starý byt, no, jako je možnost to udělat i jako z toho z meše, ale já bych to nedělal, protože to je zase toho možná až na konci. Měl být možnost nějakým způsobem, aby to bylo podél toho meše. Že já nevím. Jestli to má, můžeme mít nějakou UV mapu v základu. A to, no, až se podívám, jak to vypadá. Jo, má to. Znamená, že když se dá ten geometry node, pak se dá mapping node. Ještě koordinac. Tady by se měl, než dám UV. Já bych měl být schopný takhle to
čekám ani na to. Vynatočit podle toho, jak je tady ten. Fungovali bez toho, jako. Lepší. Ty se napravuje. Ty by taky to, ale teďka tady si mi to zkontrolovat. Jo. Tady ta část je tady dole, může. Pak pokračuje ten na tohle typ. Je to nebude fungovat, protože ty herce jsou suchá, tak ty nemají mapu. To vypadá, že ty křivky mají defaultně. No a teoreticky, kdyby se tam dalo, ještě by se tam dalo udělat vlastně textura, tak aby tam byly nějaké ty, že to je kdyby namalovaná. Jsi tam použil nějaký ten. Konstant je, že vlastně to nedělá ten lineární, že ten přechod je tam lineární a tam to konstant je prostě. To znamená, že tady bych mohl dělat trošku šedou. Emoc. No a zároveň teda mi ještě mohu udělat to, že tam dám vlastně to je skin, je tady noise. To vyberu CTRL-C. Vložím to sem. A nějakým prostě mix. Smíchám dohromady, hledám tam třeba multipla nebo. Mě by to udělal trošičku jako ty na tom nějaký grain.
Esto por etiqueta. No, también total. Je 12, dneska už to nechám. A zkusíte se podívat na to, jak udělat ten pořádný ty vlasy. No.